Ahoj, tady je Andrej. Říkal jsem si, že by bylo fajn natočit video před koncem roku. Moc jsme se tenhle ten rok na YouTube kanále nesetkávali. Neměl jsem původně v plánu natočit tohle video, ale jsou dvě věci, které bych chtěl říct. První je, a že pokud by někdo chtěl, tak do konce roku ještě mám možnost udělat výklad na rok 2024. A stačí mi napsat na e-mail vo@andreon.space a poslat mi jméno, příjmení, datum narození, poslat aktuální selfie. Můžete napsat, co vás tíží, nebo to nechat na mě. A výklad, který dělám, trvá hodinku, cirka plus minus. A dělám v něm věžbu z kouře, svíce a pak vykládám karty. No a když už jsem tohle měl jakože v záměru říct, tak jsem si říkal, že bych tady taky rád vyložil karty. A s tím, že nemám úplně jasnou představu, co by ten výklad měl přinést. Takže nechám jednoduše karty volně promluvat. Třeba k někomu chce dorazit nějaká informace. Tak. Já začnu tím, že si zamíchám anděly hvězdního Avalonu. Kagáš, světlice míru. Sdílej své nadšení. Dávej lásku druhým, víc si hraj, děkuj za dobro a předávej ho dál a hlavně dívej se sám na sebe jako na výherce. Jaké dveře se ti otevírají? Vyrovnej se s nároky svého nadání a sám se vedej nyní na druhé místo. Tak to je poselství Kagáše. Jeskynka z karet, jak nahoře, tak dole. Princip nahoře. Ochrana přírody. Princip dole. Těhotná žena suší své vlasy. Syntéza housenka. Výsledkem je jeskynka. Dobře. Tam k té kartě mi chodí jako užívat si víc toho času jako doma. A v nějakým svým vlastním tichým rituálu. Těhotná žena suší své vlasy je prostě odkaz na to cítit se dobře ve svém těle, cítit se dobře v tom, jaký teď právě jsem, a vzít to, co řeším, ať už na fyzické úrovni, jako na těle, nebo co řeším v životě, jako nějakou fázi, ne ještě nutně jako výsledek, s tím, že a teď jediné, co můžu udělat, je být doma ve své jeskynce. Jaký karty dál? Vznešený osud obyčejných lidí. Itsuki z Niigata. Itsuki má celý život před sebou. Ví, že ho čekají mužské věci, jako obdělávat půdu, zasadit strom, postavit dům, porazit vola, najít něco jako mužskou hrdost, aby se na konci života mohl obrátit a spokojně se zadívat na to, co s požehnáním nebes vytvořil. Teď je ale na začátku. Dítě, co si hraje a objevuje svět. Což mi přijde jako klíč k tomu, jak projít koncem tohohle roku. Že se nemusím zaobírat nějakým velkým plánem. Že stačí být s tím, co je,
a mít v tom hravější přístup. Objevovat ten svět. Nebrat ho vlastně jako vážně. Zkoušet různé možnosti. V podstatě žádný závažný karty. V podstatě žádný velký věci. Vlastně velmi jednoduchý by se dalo říct. Nic moc se po nás nechce. Neznamená to, že bychom neměli dělat dál to, co děláme. Každý asi má nějaký svůj plán, co ještě chce stihnout do konce roku, nebo možná má nějaký plán i co dál. A možná, že ty kroky dělat máme, ale protože je tam ten kagáš, tak by tam nemělo být takový to žehrání na špatný osud. Mělo by tam být spíš to, že je to součástí mý cesty, takže vlastně ty karty jakoby odkazují k určitý dospělosti. Nikdo za nás břemeno neponese, že ne? Ne. Poneseme ho každý jako sám. Neseme ho z nás matka nebo otec. A možná proto si to nemáme dělat jako výrazně těžší tím, že bychom se jako odsuzovali za to, že se lopotíme. Na druhou stranu vlastně ty karty ani nechtějí, aby jsme dělali nějaký velkolepý jako činy. Spíš si jakoby žít ten svůj život. Jestli tak ta ochrana přírody, tam si úplně nejsem jistý, co mi ty karty chtějí jako sdělit. Je to něco, co bychom měli jako vědomě dělat, nebo něco, co bychom měli zohlednit. Pro někoho to může být maličkost, jako nějakou drobnost, možná mu už přišlo, co má změnit ve svých návycích. Na druhou stranu, protože je tady karta jeskyňky, tak jakoby tu jeskyňku si zařídit tak, abych se v ní cítil dobře. Cítím tam určitou skromnost a pokoru, která je protchnutá ale tou dětskou radostí, co znamená, že ta pokora nemusí být jako v takový těžký energii. Naopak mě to může vlastně posilovat. Vlastně ty tři karty, které jsem vytáhl, mají jedno společné, a to je poměrně dominantní jako žlutá barva. Takže se to dotýká čakry solar plexu. Asi tam budou i nějaký strachy, které se budou, nechci říct odčišťovat, spíš jako uvolňovat. Taky asi můžu nechat vlastně v klidu jako proběhnout. Můžu si občas položit otázku, čeho se vlastně jako nejvíc bojím. Pojmenovat si to. A pak jít v klidu dál.
dívat se na sebe jako na výherce, říká Kagáš. Jako neodsuzovat se za nenaplňování představ druhých lidí. Nevím, chodí mi tady vzít kouzelný časy. Příroda, znovu příroda. Možná vyjít si do přírody. Nadechnout se čerstvého vzduchu. Asi mám vylézt občas z té jeskynky. Něco jako, že když hledám jako nějaké řešení své situace, že by člověk řekl, že to musí nějak vymyslet, možná ale stačí opravdu jako jít ven, projít se po čerstvém vzduchu, nechat se trochu ošlehat větrem. A pak se vrátit do té jeskyňky třeba s novou perspektivou, kterou jsem získal. Možná si pohovořím sám se sebou na té procházce. Já to tak dělám, že si jako občas povídám sám se sebou nahlas, abych jako sformuloval vlastně to, co ve mně je. Cesta duše. Vnitřní světlo. Jako o to asi jde, jakože abych mohl být v klidu, tak potřebuju mít to spojení se svým vnitřním světlem. To ještě neznamená, že tady musím zářit, že prozářím celou noc. Může to být zkrátka jenom jednoduchý spojení se s malým světýlkem, který je uvnitř mě. Nechat věci jako být. Ani se nesnažit násilně změnit svůj úhel pohledu na věci. Pokud něco vidět mám, pokud mám něco pochopit, tak mi to přijde. Můžu se vlastně jako nechat trošku unášet tím časoprostorem. Je tady něco malinko z karmy. Můžu přijmout svoje podmínky takový, jaký jsou. A nemusím ani zkoumat, proč. Můžu jenom vnitřně vědět, že jo, teď něco splácím ze své karmy, což mi může dát vnitřní klid. Což mě může nějakým způsobem upokojit. A já si teď šáhnu tadyhle pro karty. Pojďme si to přečíst. Karta se jmenuje Pranýř a říká, buď to právě rozšiřuješ nehoráznou pomluvu, anebo se stal sám obětí urážky nadsti ve svém nejpodstatnějším významu mezi těmito dvěma možnostmi. A ať už si pachatel nebo oběť, není žádný rozdíl, v obou případech je zřejmé, že si otevřený pomluvám i pletichám a smysl všeho ti ještě uniká. Jsi-li obětí, připadáš si přirozeně přece jen čistší.
Navzdory tomu však nejsi stále schopen pochopit, nakolik až se tě to všechno týká. Ať už je to jak chce, ani jako osočovatel, ani jako oběť pomlouvání si nepřipouštíš, že bys něčeho podobného byl schopen sám a nevěříš, že bys mohl být do podobných záležitostí zapleten. Na své cestě nebudeš ušetřen pranýřování, tvoje skutky budou zveřejněny a udělal bys nejlépe, kdyby ses na to zveřejnění připravil, či dokonce na něm spolupracoval, i když ti to bude připadat příliš obtížné. Jinak tě to zastihne nepřipraveného a to nikdy nebývá příjemné. Nejjednodušší je to zveřejnit všechno sám a říká se tomu víc pravdou ven. Pochopíš, že to, co si držel v tajnosti, vyšlo najevo proto, abys byl nucen zaujmout k tomu stanovisko. Být vystaven na pranýři znamená přiznat se ke svým temným stránkám, obzvláště ke své agresivitě a přijmout je, a dokázat je teď pozorovat z nejvhodnější vzdálenosti tak, jak se jeví zvenčí. Možná jako o Vánocích nepředstírat, že jsem svatý, tak ať se mě odnese čert v pytli, když na to přijde. Blesk. A to si musím dojít pro knihu. Dneska to je samý odcházení. Je to varovný symbol a ptá se, jestli si dokážeš představit, kde bys nejdál mohl žít. Co bys proto musel udělat? A říká, co se týká budoucnosti, že se budeš cítit okradený. Kdyby si měl vyměnit svůj současný život za minulý, tak by si měl vědět jednu věc, že by tě zasáhnul blesk jako síla přírody. Což je hodně zajímavý, protože vlastně v těch kartách ta příroda je hodně jako akcentovaná. Jako síla přírody, živly. Mně nenapadá teda jako proč. Já třeba teď přírodu moc neřeším. Mimo toho, že tady ráno přejdu přes zahrádku. Ale příroda, to je i městská příroda. Jsou tady ty pomluvy. Možná je jednoduchý, jako vždycky, jako něco skritizovat. Jak někdo něco dělá blbě, třeba ve vztahu k přírodě. Máme tady kartu hnědý zeminy, vytvoř si hranice.
Zdá se, že tady prostě bude nějaký střet jako s druhýma lidma a jde o to vytvořit si hranice. A možná, že nás někdo z něčeho osočí. Mně se teď stalo, že mě někdo osočil. Ani vlastně nevěděl jako celou dobu, že to dělá, že mě osočuje vlastně. Ale přišlo mi jako, že mám nahlas říct, co si o tom vlastně de facto myslím, že jinde bych byl sticha. A teď mi přišlo, že ne, že bych se chtěl obhajovat, ale říct prostě, že to vidím úplně jako jinak. Tím jsem vlastně jako by dal najevo tu svou hranici, že mi přišlo jako, že to už je příliš, co ten člověk říká. Vlastně to rezonuje trošku s tím osočováním, o kterém se tady hovořilo v případě toho pranýře. A vlastně ve výsledku to byl jako nedostatečný vhled. Jakože si nevystačíme s odsuzováním, s povrchností, s nedostatečným vhledem, že bude potřeba zřejmě hodně informací, jako si vyzjistit. Nebo vyzjistit, začít trošku víc přemýšlet o tom, proč někteří lidi dělají to, co dělají, a jaký mají podmínky, co to asi všechno obnáší. Že vlastně, jestli tak je tady na pozadí těch karet jako až přílišný zjednodušování. Až přílišná objektivizace lidí. Až přílišný generalizování. Mně se teď hodně vrátilo před Vánocemi, nebo vlastně v souvislosti s tím osočovatelem, téma jako nikoho nezatratit, taky téma, jako když mám moc, možnost pomoct, tak můžu. A přitom neskákat na energii hamižnosti, jako kdyby nejde o to zištný, jako nejde o to pomáhat zištně, jde o to pomáhat jako nezištně, pokud můžu pomoct. Zároveň v té pomoci ale musí být dostatečný vhled ve smyslu, že já toho člověka nesoudím, přesto ten člověk nemusí jako ten, který mu pomáhám, zosobňovat kvality, pro který bych ho odměňoval tím, že mu jdu pomoct. Já mu můžu pomoct, protože to cítím. Ale nemusím prostě posuzovat, jaký ten člověk je. Protože jakmile to začnu dělat, tak začnu se vzdalovat té pomoci. Zároveň tam musím mít svobodu i změnit názor. Takže ve výsledku je to víc jako o hledání čistého záměru. Protože pokud chci pomáhat, tak ještě něco v tom smyslu, dělám to skrytě, ne? Nedělám to proto, abych byl lepší. A zároveň bych měl vědět, že to nedělám proto, abych se očistil. Že to není jako taky ten správný motiv, proč bych měl pomáhat. Cítím, že chci, tak tu pomoc nabídnu. Když ji ten druhý přijme, super. Když ne, v pořádku.
Ta příroda. Ta příroda. Přijde mi, že něco chce jako čas, že jsou věci, jako které neuspěchám. Takže nemít ten konec roku postavený jako nějaký deadline, do kterého musím věci jako dotáhnout do konce. No, pak se můžu jako uvolnit a jestli něco se chce uskutečnit později, ať se uskuteční později. Jestli teď necítím, že chci udělat změnu, tak ji dělat nebudu. A možná jsem hovořil o té pomoci druhým, protože sám sebe mám dát na druhé místo. Není to o tom, že bych se jako upozadil ve smyslu, že bych sám pro sebe nebyl důležitý, ale je to o hledání jako cesty k druhým lidem. Je to o tom, že vlastně nemusím být středem toho vesmíru. Teď to nemusí být o mně, teď to může být prostě chvíli o tom druhém člověku. Příroda to může být vlastně i zvíře, který mám doma. Já mám doma amálku. No, je dost sama, chodím do práce. Možná je to o tom uvědomit si, že i oddělenost od přírody osvobozuje, jak tebe, tak i tu přírodu. Něco ve smyslu, můžu mít přírodu jako v úctě a přesto tam nemusí být takový to, tak jdeme na ten výlet. Jakože ten můj přístup k té přírodě může být mnohem, mnohem víc uvolněnější. Nemusí to být, chce se mi říct, tak dryáčnický, jakože teď mám ten čas, tak teď musím někam vyrazit na ten vejlet, na ten vejšlapít. Jo, že vlastně jako se můžu spokojit i s tou přírodou, která mě jako obklopuje. A když jsem hovořil o městské přírodě, tak mě může stejně tak nabít městská příroda, jako když půjdu slíst hřebeny hor. Že je to o tom vnitřním přístupu k tomu, co mě obklopuje. Levandule, uzdravení, mír. Jde o to být v míru. A protože je to karta uzdravení, tak to není jako stav dokonaný, je to ohledání toho míru sama v sobě. Já ještě se jednou sfetřu a dojdu si pro Endralon. Protože tam máme toho kagáše. Na mém webu je v menu v díle sada karet, léčivé symboly andělů hvězdného a valmu. Kagáš má tenhle ten symbol,
Nevím, kde se to nějak rozmazalo. Mm. V každém případě si ho tam můžete stáhnout ve vysoké kvalitě. No, když to čtu, tak si vlastně uvědomuji jednu věc, že mojí odpovědí na spoustu jako věcí může být upřímný smích, jakože nemusím v sobě cenzurovat pocity, můžu se prostě třeba začít u něčeho smát. A třeba když na mě někdo hučí, někdo mě z něčeho osočuje, tak se tomu můžu upřímně v tu chvíli i zasmát, jako že abych vystoupil z té hry osočovatel a ten, kdo je osočovaný, tak vlastně já z toho můžu vystoupit skrz ten humor. A ten humor tady není ve smyslu, že z toho si musím dělat srandu, spíš jako, že se na to poznesu skrz tu svoji emoci. Je to jako, když si přičichnete třeba k té levanduli, jako k eterickému oleji, tak vlastně to ve vás vyvolá takový líbezný pocit. A mně se teď párkrát stalo během prosince, že jsem se z ničeho nic jako začal jako smát. Jeden můj kolega na mě vždycky s něčím vyrukuje, jakože hututututu, hututututu, já se začnu smát, protože mně přijde, že je to vlastně strašně vtipný. A pak on se začne smát taky, protože vlastně zjistí, že že to je jako zbytečný dělat to hututu, hututu. Že mě jako kdyby chtěl nachytat na tom, jestli se budu bát. Takže v každém případě ten uvolněný, láskyplný přístup, ta možnost se něčemu zasmát, může být klíč k tomu, jak vlastně rozmělnit energii strachu kolem sebe. Je to vlastně ta energie toho Itsuki z Niigata. Kdy nejsem prostě ten vážný, kdy nehraju tu hru na dospělost, ale dokážu prostě být takový ty dětský jako radosti, bez starostnosti. Byť to neznamená, že bych nectil svoje závazky, nesplácel svoje dluhy, nechodil do práce. Jo, že vlastně to jako se to nevylučuje. Ještě tady mám padlý anděla. Kolo štěstí. Pod tím mě napadá jako ani neodsuzovat někoho za to, jak věci má. Jako ve smyslu, jakože ten největší chyták, co tady v těch kartách je, snažit se někoho přesvědčit, že by měl žít ten důstojný život. Něco jakože, přijde ti to důstojný, že vlastně jako je ten chyták být ten moralista. A naopak jako, když mě někdo moralizuje, tak je chyták jako s ním tu hru hrát. A tak z ní můžu vystoupit, můžu se jako rozloučit, když na to přijde.
protože proč se obklopovat lidma, který mě jako moralizujou. A zase jsme u nedostatečného vhledu, jakože... A možná i obou straně. To není, že bych jako odsuzoval toho, kdo moralizuje. Prostě třeba nejste člověk, který je jakoby k tom klasickým morálním pojetí toho světa, že si třeba rádi víc užíváte. Ať už jakkoliv tady Kolo štěstí je jako veřejný dům vlastně, takže je to o té uvolněnosti sexuální, ale může to být i o uvolnění, třeba si dáte rádi jointa, nebo jo, že každý to má nějak, ale když si dělám svoje, když mám odpovědnost za svůj svět a naplňuju si to, co mám, tak na tom není nic špatného, když jsem v souladu s tím, co mám jako rád. Něco jako, že z draka asi ovce neuděláte. Přičemž není špatný být ovcí, ale ovce není drak a drak není ovce. Já mám na ruce tetování Hašamanar Fréčahva, Achvaréč, Aješrk, drak v andělu, anděl v člověku. To je moje jakoby vidění sebe sama, že vlastně ve mně může být jak anděl, tak drak a zároveň může být pořád ten člověk. A je to něco, co je tak jakoby proměnlivý. Jedno vystoupí víc to, po druhý ono. Takže pozor na malicherný odsuzování druhých lidí podle nějakého svého žebříčku hodnot. Takže ve výsledku je to o tom, že vlastně zase málo, jako kdyby bylo nasloucháno. Přičemž asi bude hodně i záležet na prostředí, ve kterém žiju, a teď se vlastně vracím k přírodě, že jakoby i lidi jsou příroda. Můžu každého člověka vnímat jako strom. Jeden je smrk, jeden je dub, jeden je bříza, jeden je kaštan. Každý má nějaké svoje kvality, každý může žít v jiném prostředí. Asi tam, kde je bříza, se nebude tak víc dobře dubu, jo? Každý strom je jiný a přitom je to o tom najít si to svoje vlastní prostředí. Takže to, co bych asi popřál vám všem do příštího roku, je, abyste našli prostředí, ve kterém vám bude dobře, ve kterém se budete cítit dobře. Abyste našli ty stromy, které s vámi v tom prostředí budou dobře vycházet, vyrůstat. A s ostatními stromy, ať se potkáte větvemi, přitom když zavlaje vítr, tak jak se to říká v Ošově Zenovém tarotu. A buďte k sobě milí, laskaví, odpouštějící. A pokud máte pocit, že je třeba někoho osočit z něčeho, tak se vraťte víc na srdce. Uvědomte si, že jste světlice míru. Dejte sebe na druhý místo. Uvědomte si, že tím, že osočujete, stejnak jenom odvádíte pozornost od toho, co sami máte nevyřešený a nechcete, aby na to někdo jiný poukazoval. No, a pak se k tomu v klidu doznejte. Jo. Jakože lidi to řeknou tak nebo tak za vámi, za vašimi zády, když tam pak nebudete, a tak to můžete říct sami a můžete se tomu upřímně zasmát. No, tak já vím, že jsem taková žebračka tenhle měsíc, nemám tady na účtě pořádně peníze, pořád splácím nějaký dluhy, teď nemám ani na to, tak teď jsem ráda, že jsem tady od tebe dostala cukr. Kdybych to neřekl, tak by druhý, když odejdu, začali říkat, ty vado, co asi dělá s těma penězma.
není schopná si ušetřit ani na cukr. Třeba. Takže tak. Takže tak. No a příroda nás asi zřejmě ještě překvapí. Vzhledem k tomu, že to byla tolikrát. Možná zkuste vzít tu přírodu jako parťáka. Ne někoho, kdo vám ničí vaše plány. Takže až pojedete nahoře, bude vám chcát z mraku jenom voda. To buďte rádi. A naopak, když vyrazíte někam a nebudete dostatečně teple oblečení a přijde mráz, tak vlastně buďte rádi. Jako nechte se překvapovat tou přírodou. Spojte se s tím, jaká ta příroda je dnes, ne jaká byla dřív. Zkuste najít v určitý přírodě přívětivější jako tvář, a kterou ji nastavíte. Protože si dokážu představit, že i příroda může za spoustu trápení, který mě potkává. A když už se nemůžu rozčílit tady, tak se rozčílím aspoň na toho boha nebo trestající přírodu. Tak a i možná tady, jako kdybyste mohli něco malinko změnit. Jo. Třeba víc potom oceníte, když se počasí takzvaně neumoudří, že je velmi dobrý mít tu jeskynku, kam se můžu vrátit a že je super, že se můžu ve svý třeba jeskynce ohřát nebo se naložit do vany, nebo si dát horkou sprchu nebo si uvařit svařáček. Nevím. Příroda nás zřejmě ještě nějak překvapí. Když ne vás, možná mě. Možná nemáte tolik zuřivě sledovat pro příští rok počasí. Možná se máte nechat překvapovat tím, jaký počasí vlastně bude. Takže tak. Tak ještě jednou všechno nejlepší do nového roku. A třeba se tady zase potkáme. Nic neplánuju. Nechám vám to plynout. Mějte se krásně. Pa, pa.